jsem jak Arnold ve svých nejlepších letech. Jako vážně máme... Vážně máme support Yasua, ty vole. Já si ze mě prdel, co to zase je? Proč máme support Yasua v týmu, prosím? Co je zase tohle za mentála? Face the wind! Ježišmarja, hraju s... Proč hraju s platinou? Proč hraju s platinovým Josef Mainem, který musí hrát Josefa, i když hraje z posranýho supporta, ty vole. Oh! Máme Yasuo supporta, ty vole. Wow! Zack support TP, wow. A musíš rozdělat celý traktor. To je debil fakt. Celý. To je fakt debil. To je, kurva. To je kus vola. Vem si ještě do Dance Blade na supporta, vole. Jak normálka na Eastu. Yasuo bot lane s Dance Bladem, support. Pohodička, Platinum 2, easy. On hraje moc agresivně. Nelíbí se mi to. Já jsem celkem rád, že si to napušoval, takhle, o můj bože. Tím zase zasahuje. Nice, support Yasuo funguje. Dobrý, už mi jde junglerik. To jsem posral. LOL. Já si flash out. Nice. Dobrý, abych jo měl Hekarim. Herdě, máš týmu 3 platiny, wow. Myslím s tím matchmakingem pěkně klesl, I guess. Fuck, dal mi docela drsně, no. To je tak, když Tapex si koupí HPčka, já mám posraný, ty vole. Já mám posraný boty. A můžu se zase krčit pod věží. Já nemám nárok, ty jo, se k němu přiblížit. Wow, ok. To je špatný. Tady vidím velký špatný. LOL! Dopí! Je to sere, že jsem dostal tu šestku až pasivce, to je prostě hnus. Ten Gragas mi dává jak hovado. Já jsem neměl koupit boty, se tím totálně posral, lidi. Neznám tenhle matchup, jsem myslel, že prostě když on umře, tak budu teďka na vrchu, ne. A máme pěkný kombo, jako v lejtu, jestli to neposterem, bychom to měli úplně v pohodě zvládnout. I can do this. Mě asi ještě divene. Tak ne, 1-5 Yasuo. A proto se v Ranked Champion Selectu nemasturbuje, milé děti. Zatím trochu ty vymaxovaný dvojitý Včka, u kterých jsem samozřejmě pokračoval. Co to je za damage, ty vole? What the fuck, já mám spirituálně stejně rozmrdá full tank Gragas. Co to je? Já ho přeregeneroval. Wow, to jsi posral. O, to jsi double posral! Prosím, umři. Ne, ne, co jsem to... Co to bylo za play? Já jsem kokot! Já jsem to chtěl přeflashnout a flashnul jsem mu do toho. Nice. Ok, musíme dostat do... Tanku. Nice. Pěkně. Ojoj, mám pasivku! Oh fuck. Ne, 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 ne. Ty vole. Jeď ho! Jeď ho! Jeď ho, hajzla! Yasuo support! Nice. Umři! To si děláš pr... Dobrý. Dobrý, už můžu chcípnout. Fuck my life.
OK. Můžu dostavit své cooldown reduction itemy. What the fuck are you doing? Tam se ani portit nemůžu. Je takhle, když se chcete rozdělit pěkně. OK, já se ho portím na mid. A já skočím na to. Oh my god, au, au, au. Stop, stop, stop. Asi někdy není nějak. Are you mad, bro? Are you mad, bro? Je to Mad Bros kvalitní tvorba na YouTube? Kdybychom měli Orianu, tak to dáme, no, ale tohle je fucking moc. Jo, já jsem přesně takový. What? Kde vzala ty HP zpátky? Tady tenhle blubak mi nedá absolutně nic, ale tak 100 goldů je 100 goldů. A serio! O oh, můj bože! Žeňte je, hajzli! Ne, come on man. To je dobrý view. Wow, pojď. Support Yasuo, support Yasuo. 4v5, naprosto vydrcenej teamfight. Kurde, až si tohle vyhrajem ještě 4v5 k tomu. To bude na YouTube, kámo, už vidím ten název úplně. Support Yasuo potahal hru. Support Yasuo potahal 4v5. Oh! Oh, do sit? Do sit? Nice. Považ tak. Nice, skill secured. Holy shit! Oh fuck, my jsou zezadu. Do prdele. Kurně, jak to se mě vybejtil. Dobrý, zdrhám. Nebo? Wurf! Pojď Gragasu jak za starých časů. A jinak dobrý teamfight. Au! Oh! Oh! Můj zub! Když jsme to všichni divnuli. Oh shit, ty vole, what the fuck? Já nevím, prostě. Aha, Orianna už je zpátky. WTF nice throw, to bylo fakt divný. To bylo fakt divný, jako. A tak už můžem throwovat, už je Ori zpátky. A náš late game je, oh fuck. Zabijte ho, ať je masíko. Oh, Gragas dole maso pro celou Afriku. Ne, ty kobylo. Ten kluk je vylízaný úplně. Tak je Karime, na sádlo půjdeš. Půjdeš na sádlo. Utratíme tě, ty vole. On už po třetí po sobě naletěl pod enemy turret. Já nevím, proč ho furt followuju, ty vole. OK, tak máme Barona a Elder Drakea, jdem mi jdem. Jdem mi jdem protavit se nepřátelskými řadami. Marš, pochodujem! Oh shit, ty vole. Pane bože, to bylo na Hekarima hovado. Sery! Repoprtet. Tohle je brand support, jo. Já mám skoro 4000 HP. Mám 2 magic resist itemy. A tapek mě najde za půlku HP. Wow, OK. To si děláš prdel, ne? Riot Games, nerfněte supporty.
Nerfněte supporty Riot Games, ty vole, jsou brutální supporti. Cárej mu supporty. This game, ale jo, je to výhra, no. Je to výhra. GG. TE for flaming happens, stills me, but jak TE for flaming, snad sorry for flaming, ne? Jsem teď asi ho flamoval. Dobrý,